vole. Kurkuma... Kurkuma. Organizace Artety... Organizace Arthritis Foundation. Ahoj, používáte doma při vaření kurkumu? Toto exotické koření je dnes nejen součástí asijské kuchyně, ale jeho popularita roste i v oblasti zdraví a fitness. Proč by však kurkuma měla být pravidelnou součástí vašeho jídelníčku? Na to se spolu podíváme v dnešní části Fitness Academy. Kurkuma se pěstuje v tropických oblastech Asie a od starověku je známá jako barvivo a koření. Její léčivé účinky lidé využívali už před 4000 lety, a to v čínské a ajurvédské medicíně. Dnes ji najdete hlavně v asijské kuchyni, kde se používá do směsi koření kari. Je také složkou másel, síru, hořčice a nynově i suplementů. Mnohé doplňky výživy obsahující kurkumu se však nazývají turmeric. Je to proto, že turmeric označuje kořen rostliny, vědecky pojmenované jako kurkuma longa. Kořen kurkumy svým tvarem nápadně připomíná zázvor. Není to však náhoda, protože kurkuma, stejně jako zázvor, patří do čeledi zázvorníkovité a je výborným zdrojem živin. Na 100 gramů obsahuje kurkuma až 21 gramů vlákniny a je bohatá i na minerály, draslík, hořčík a vápník. Kurkuma má hořkou chuť, kořeněnou vůni a výrazně žlutou barvu. Tu způsobuje právě kurkumin, polyfenol, který je známý svými zdravotními účinky. Působí totiž protizánětlivě a zvyšuje obsah antioxidantů. Kurkumin je velmi důležitou složkou kurkumy, ale nachází se v ní pouze v množství okolo 3%. To znamená, že pokud chcete využít plnohodnotný efekt kurkumy, potřebujete přijímat vysoké dávky kurkuminu. Na to jsou velmi vhodné právě extrakty s vysokou koncentrací kurkuminu, kterou ve stravě jen tak nezískáte. V současnosti se proto staly trendem různé suplementy s práškovou kurkumou nebo koncentrované výtažky kurkumy ve formě shotu. Kromě přírodních suplementů se kurkumin využívá i v kosmetice a také v gastronomii jako barvivo a ochucovadlo. Zajímavým faktem je také to, že kurkumin se sám o sobě špatně vstřebává. Jeho absorpci však můžete podpořit konzumací pepře spolu s kurkumou. Pepř je totiž bohatý na piperin, který zlepšuje vstřebávání kurkuminu až o 2000%. Pojďme se však podívat na to, jaké benefity vám doplňování kurkumy může poskytnout. Mezi hlavní výhody užívání kurkumy patří zmiňované protizánětlivé účinky kurkuminu. Studie z roku 2004 potvrdila, že správné množství kurkuminu dokáže bojovat proti zánětu lépe než známé protizánětlivé látky typu aspirin či ibuprofen. Kromě toho je kurkumin užitečný i při chronických zánětech kloubů. Organizace Arthritis Foundation uvádí, že právě kurkuma může snižovat potíže z klouby u lidí, kteří trpí artritidou. Dalším důležitým účinkem kurkuminu je jeho schopnost zvyšovat množství antioxidantů, které tělo produkuje. Studie z roku 2017 prokázala, že kurkuma je přírodní antioxidant s vysokým obsahem flavonoidů, polyfenolů, tříslovin a kyseliny askorbové. Dokáže účinně bojovat proti volným radikálům a tudíž nestabilním atomům, které způsobují stárnutí a poškození buněk. Dalším plusem je, že kurkuma přispívá ke správnému fungování mozku. Kurkumin totiž dokáže zvyšovat hladiny proteinu BDNF. Ten se nachází v mozku a míše a jeho úkolem je udržovat zdraví neuronů a také regulovat komunikaci mezi nervovými buňkami. Výhodou kurkumy je i její pozitivní vliv na kardiovaskulární systém. Podle vědeckého výzkumu z roku 2009 totiž kurkumin snižuje kardiotoxicitu, způsobenou látkou adriamycin. Díky tomu může kurkuma sloužit jako prevence kardiovaskulárních komplikací u pacientů s cukrovkou. Kromě toho může být kurkumin přínosem i pro lidi, kteří jsou ve stádiu předcukrovky. To znamená, že mají vyšší hladinu cukru v krvi, než je norma, ale zatím ne tak vysokou, aby měli diagnostikovanou cukrovku druhého typu. Studie z roku 2012 testovala účinky kurkuminu právě na takových lidech po dobu 9 měsíců. Ve skupině, která užívala placebo, se diabetes druhého typu rozvinul u 16,4% účastníků. Naopak ve skupině, která užívala kurkumin, nedošlo k rozvinutí cukrovky u žádné testované osoby. Navíc této skupině došlo ke zlepšení beta-buněk, které jsou zodpovědné za tvorbu inzulínu. Co se týče rizik při užívání kurkumy, nemusíte se bát. Konzumace kurkumy jako koření či suplementu je totiž obecně bezpečná. Pozor byste si však měli dát na extrémně vysoké dávky kurkumy. Ty mohou snižovat krevní tlak a hladinu cukru v krvi. Pokud užíváte léky na cukrovku nebo máte problémy s tlakem, raději se o konzumaci vysokých dávek kurkumy poraďte se svým lékařem. Kurkuma totiž může ovlivnit i zpracování některých léků v játrech.
Věřím, že se nám ve videu podařilo shrnout všechny zajímavosti o kurkumě a jejich benefitech. Pokud se však chcete dozvědět více, podívejte se na článek na našem blogu. Kurkuma by totiž rozhodně neměla chybět ve vašem jídelníčku, pokud chcete podpořit své zdraví přírodní formou. Jaké jsou vaše zkušenosti s užíváním kurkumy? Napište nám to do komentářů a nezapomeňte video sdílet. Těším se na vás i příště. Ahoj!